Začnu fetovat asi. Jsem v na ledě. Jo, jakoby změna je to, že jsem koupila vapok. Jo, špatné je to jíst na muže. Jsem říkala. Prostě kámo, mě vyloženě, já kdybych měla štěstí, že by z nebe padaly prostě nádherný kluci, tak já vím, že na mě spadne prostě, že na mě spadne buzerant, já to vím prostě. Nechceš něco zdobí nějaký matroš, tak ty vole. Šikla by se. No to vím, ale jestli, ne. Nějakoby jo, ale už něco jakože to. On se přestal tahat stop. No já to tady nebudu říkat, kámo, on se zase někdo připojí za školy piče a byla to v kundě, vole. Kurva, proč to tady mám vlnitý, když jsem to žehle, kurva. Dobrý, tak vy mě dneska chcete nasrat všichni. No. Tak až dám pull up, jo. Ale to není nic jakože, to je prostě jakože nic, dá se říct. To je prostě, ani to není nějak jako, to je čem 100 dní, to neumí zdravit prostě, já se pak budu muset doplnit, aby to. Já zajedu do Dubí, kámo, vlastně. A co ve škole, Klaudy, vůbec je to tam jako v pohodě, nebo jestli ty borky jsou v pohodě, nebo? V Lounech radím nevybíry, no tak v Lounech by mě to ani napadlo. Čau 100 dní. Dobrý, ale ty vlastně mě fakt dneska serou. Dobrý, ani pozdravit už nemůžu. A já to vidím. Hej, mě se tady přelepilo, co to je. Jinak 100 dní víš, co mají v tom? Čonga. A měli tam i ten modrej. Děkuju. Mega v pohodě znáš mě skoro celý Dubí, protože jsem prý hezká. Tak vidíš? Tak vidíš? Jako nevím, no, budu ti přát, aby se to s tím píčem dělal nějaký úplně Mount Everest, aby se to s tím Kubou nějak teda jako vyřešilo, no. Do pí... Děkuju. Hej, studna funguje. Jo, to jsem se taky chtěla zeptat. Je to vymrdaný. No tak tohle to je vymrdanost. Podle nálady. To funguje jak já. Sranda. Co čumíš? Kurva. This is not my life. It's just a fun farewell to friends. It's just a fun farewell to a friend. This is not my life. Proč? It's just a fun farewell to a friend. A já nevím, tak jako, že já nevím, jestli to platí i u těch, ale ono je někde v servis na ty vapa. A podle mě by tohle by ti taky fixla, nevím, jestli by ten servis nastál víc, vole, jak to celý vapo nový. No, však jo. Tak chvilku ti to přestane fungovat úplně, budeš koukt. Tak když s tím neumíš. On s tím umí, kámo, to není, vole, jeho problém, píčo. Mě to venku ukazoval, vole, to není jeho problém. To je prostě vyjebaný to vapo, kámo. Tak v klidu, vole. Ono se to totiž děje, víš, bulíři, že se třeba vyjebe vapo. To jsi byla. No, byla, no. Less more roast and more present. Dwell on my gifts for a second. A moment.
When solar flare